bych vám ráda představila aktovky Begimex Fabi, které mají pevnou konstrukci a váží pouze 900 gramů. Aktovka je vybavená dostatečným množství reflexních prvků, které jsou zepředu aktovky, na bocích a na popruzích. Díky tomu je dítě krásně vidět ze všech stran. Na klopě aktovky jsou krásné 3D obrázky, takže si každý prvňáček může vybrat ten svůj. Pro správné dodržování pitného režimu má aktovka postranní kapsy, do kterých se perfektně vleze lahev na pití. V případě, že by se vylila tekutina z lahve, tak má postranní kapsa i dírku, kterou tekutina vyteče. Anatomicky tvarovaná záda s měkkým polstrováním zajišťují pohodlné nošení aktovky. Polstrované ramenní popruhy jsou ve tvaru S, dobře sedí a usnadňují manipulaci s aktovkou. Nezbytné jsou i nožky na aktovce, které zajistí správnou stabilitu a pevné dno ochrání proti špíně a vodě. Jedná se o jednokomorovou přehlednou aktovku. Zadní přihrádka uvnitř aktovky je určena pro těžší předměty, například učebnice, čímž se zajistí rovnoměrné rozložení hmotnosti na celá záda. Přední kapsa je určena pro box na svačinu nebo penál. Ve výku aktovky je umístěna fóliová kapsa na rozvrh. V aktovce najdete i zipovou kapsičku, která je vhodná například na klíče nebo peníze. Součástí aktovky Begimex Fabi je i penál, který obsahuje i trojhrané pastelky, které jsou velice důležité pro prvňáčka. Nelámavé pastelky jsou od německé značky Eberhard Faber. Součástí setu je i pytlík na tělocvik nebo přezůvky. A to vše v designu aktovky, tak aby si je prvňáček snadno zapamatoval.